Dobrý den, dámy a pánové. Dneska si já teďka budu hrát Brawl Stars a je to takový herní kanál. El Primo! Nevím, různý věci. A právě jsem udělal video, který Stážení sousedé, věnujte prosím já jsem mu udělal video, co se děje s kanálem a že to bude herní kanál. Tady si teďka zahraju Brawl Stars, já si zahraju tyhle dva a ještě Solution Dog. Ještě Bell. Já si teďka zahraju Solution Down, já mám tady El Primo. A mě klidně můžete říkat El Primo. A chci vědět v komentářích, jestli má to cenu a já se kouknu ještě tady na počítači. Já se podívám na Brawl Stars. No a já budu. A teďka jdu na tom Buda Play a než se mi to načte, tak Brawl Stars. ¡Vámonos! 1000 views. Musím začal. Já si teďka tady začnu hrát dva nový fanty. Musím počkat, než se počte. A on mi tě načtám. Pojďme to někoho hrát. Náčelek. Pojďme hrát. ¡Vámonos! Budeme. Ty má 11. Ježišmarja. Jsi už jediný. No se to bude nestane. Plus 1 to dám. A tomu nedávám moc bodů. Teďka zkusíme ten update. Ten jiný. Jako to... A ještě několik tam máme fotbal, jako Brawlball, 5v5, ten si taky ukážu, co dám, co to je za hru, já jsem ještě nehrál. El Primo! Tak nevím, jsem tady. Prostě talenty nejde. To je právě neznám. Co? Aha! To jenom získal. El Primo, izquierda. Jako mě mají 60 000 Jsem ubral.
Komu zvládám jenom tyhle dvě hry. Skoro. No. A to vlastně už všecko. Sin dolor, no hay gloria. Primo Bono. Jsme vyhráli. Jo, docela hodně. A teďka dáme poslíbený. Ještě tu Bravbal, P5, jo, tady to je. A ještě potom dáme ten Bravbal a z toho Shroudam. Pokud by vám to bavilo, tak jsem začal víc. Vámonos. To jsem už hrál s Plutem, ale jestli chcete jako dávejte hlavně odběr, jako že ještě nejsem tak známý. A já chci být známější. A prosím se asi Minecraftu. Teď For pain and for glory. tak jsem tady koukal. Jestli se to nespatří, chci jít koukal. Sin dolor, no hay gloria. Ježišmarja. Máš málo krabých penízků, tak si vás skenuj tyhle ten QR kódeček, který ti rovnou přidá tisíc peněz. Vydám tyhle dvě, to je jako premiéru. Jako a teďka dáme, dám z toho Showdown, ale asi Bravbal by jsem nedával kvůli tomu, že jsme to už hráli něco takového podobného, nebo dáme Bravbal jako nakonec, první hra, kterou jsem hrál v Brawl Stars. Jo. A já jsem vždycky hrál s Edgarem. Který jako